Takový hnuslej vzdůl prostě. No. Tam pomohly ty hrany? Doleva zaháknout tu hranku a hned tam hodit vpravo, aby to to zachytilo. No to hned hodí to jako... No nic, to tam ani nenaskočí. Vyskají se tak v něm skudák, ne? Ale na jiný už chyba na hovo. Přijde jednoduchý, tak jedem, vole, vole, vole. Když to bude... O kilo, vole, vole, má to 2 minuty, vole. Thank you.
Dostal tu pravou dýmu, no. A musel právě to zaháknout tu přední, za ten pravý kraj. No, ale ono to moc... A mě to tam prostě drželo jak břicho, nebo já nevím. Tak jsem v pohodě, když jsem má problémy to pohádat. Na mě to nepustilo. Chtělo by to toho vrajta, ale... Proč? No, tady to rozumím. Tak to už toho jako máš,
Vrajt moc ne. Ten má ten se spohodoval velký půjde. Ten má ty trubky, ne? No tam by to právě jako jedno. Že ty nápravy má takhle daní jako ty. A to jo. Já jsem se hlídal před. Nyní bojící se nám batovětky už není vlastně. Ty vole, tak to jdeme zpátky tady. Mě to je zajímavé, jak by si to chtěl, kdyby ta baterka měla být takové, co je tak má, jak má být. Já jim už si to ještě měl vysvětlovat panovou. Prostě nemůžu vzít tvoje tady hned. Co by jel tady? Nebo tady jo, to bylo až popa jak na tý hraně tam. Ale tam jak jsem, jakoby jak to Pepa tam vzal do přípravy, tam nevěděl. Zase nemám to co chytit. Hodně po té skále, že spíš jako vzlevu na to, na pravdu. No jasně no. Jsi to vždycky vyhoupne úplně do nesmyslu. To se dělá, že to je takový šiký. Takovou bojí? To se dělá, že to je takový šiký. To se dělá, že to je takový šiký. No co to je, čo? To je to dohoupat do nás. Když to není doskává, to nemá šanci podle mě dovolit. To mě vadí ten nárazník, že jo? Nezdej, co? A za chvíli. Ty vás nejš prajslej, ty. To tam tu nevím, co jsem to nedal vůbec. Jestli by jsem to nedal nějak. Ani to Thank you.
Velikový rozvodů, která... Takhle to vychází, ty vole, přesně do toho kamenu. No, teď už tam hodně. Tam děj fotku, jo. Proto já tady toho nárazníku mě se zbavil, ne? Ty mi to hrozně staralo. Kde ty vole? Ano. Já si myslím, že já budu to samý, ty. Tam by měl být hodně chlavé, no, teď se pustá prostě a... No, to je zúžený pěkně až v půlce, no. Tam to zadní je tam suchá vodka. Kávo, v okuře. To ne. Ty večerou mám si dovolit. No. Lehká váha, spán. Já bych chtěl nějak otočit a viděl jsem, že tam vyšel na boudu. Zadbě, kámo, a hovno. Zoupy, jak ti to vůně, co prostě chrábne na ruce. Ty
je nějaký čistě novo.